Domaniku dělá Niko. Dneska panenka pečená v celku. Je pečená brambora, která se zajímá. A je to s omáčkou, takovou jako light verzi Ber Rouge. Jo? Je blanc s bílým vínem a máslo. Tak toto má červeného vína. Barvu nemá tak vínovou, protože, jak říkám, je to light verze. A mám tam vlastně i vývar. Ale omáčka chutná úžasně a hlavně tohle jídlo je prostě úplně express rychlovka. Takže jdeme rovnou na to, abyste sami viděli, jak je to rychlý. Nádherný je, že tohle všechno nám bude trvat strašně krátkou dobu a za strašně málo práce. Což se vždycky vyplatí. A přitom je to takový jídlo, kterým normálně můžete jako vyložit pohostit někoho váženého. No, je to tak jako restaurační jídlo, takže si určitě šplhnete. Tu panenku si samozřejmě nakrájíte na takový porce, který velikostně chcete. Já mám tu panenku 490 gramů. Já tady dělám jenom jednu porci, takže já si odkrojím prostě jednu část. Blbý je, že teda mě to tady v ledničce na jedné straně trošku přimrzlo, protože ta lednička na pivo a víno, ta vínotéková, kde jsem to měla strčit, tak ta strašně chladí. A já si teda si šoupnu takhle. Jo, a mám tady teda ten kus. Není úplně zmrzlý, to je jen tak jako namrzlý. Jo, to krytí tady tukový samozřejmě můžete odkrýt, nemusíte. Já vezmu jenom to, co je tady taková jako blanka, jo, ta průhledná. To, co je normálně tukový krytí, tak na to žád nebudu. Protože panenka je hodně prostě líbový maso, že jo, a to úplně líbový maso není nejlepší na světě. Jo, ono se hodí tady jako ta panenka pro tu rychlou úpravu, ale jo, občas dělám, ale úplně není to maso, který bych se jako pravidelně vybírala, tak bych to řekla. Ta panenka bude ochucená vlastně úplně minimálně, jenom sůl a pepř. Není k tomu potřeba nic dalšího, protože ta omáčka, redukce nebo odlehčenější Ber Rouge, jo, tedy. Tak to má tolik dostatečně své chuti, že vůbec není potřeba panenku nějak přechucovat kořením. Takže tohle si jen oddělám, protože to budeme smažit. Troubu mám zaplou na 150 stupňů, protože samozřejmě nechceme tu panenku mít spálenou na pánvičce, takže ji dávám do pec do trouby. A pak už budu potřebovat jenom víno, máslo, vývar a šalotku, nebo teda cibuli klidně, jo, mám šalotku. Takže já si nakrájím tu šalotku na drobno. Ano, jde o to, že ta plná verze by byla redukce vlastně červeného vína, jo, té šalotky, trochu octa, hodně másla, jo, že to víno by se svažovalo prostě třeba na dvě lžíce, takže je to tak jako hodně hutná omáčka. Zároveň vlastně při tom, když si jako to spočítám, tak si možná i prodraží. A tohle já neřeším, jo, ale a že třeba kdybyste to dělali pro dost lidí, tak domáčky přeci jenom bude potřeba víc, hlavně protože je tak dobrá, že si všichni budou chtít přidat. A tady ta moje odlehčená verze vlastně počítá i s trochou vývaru, který vlastně nám to taky zahustí. A to je pak na vás, jako co si vyberete, jo, zase vývar si budete muset uvařit. Takže záleží, co si vyberete, já vám dneska ukážu postup prostě tady na tu lehčí, dejme tomu, myslím lehčí jako ne tak tučnou, jo a tak. Tu šalotku si nakrájím na drobno. V tom jsou taky varianty, že pak je možný tu šalotku samozřejmě předsedit a nebo si ji tam nechat. Jo, to záleží opět na tom, co vám víc vyhovuje. Mně na některé jídla právě se líbí, když tam ty kousičky cibule jsou. Jo, v té klasické prostě francouzské omáčce by to tam pak být jakoby nemělo, no, mělo by se to vlastně předsedit. A jak říkáme, ono jako na ten vzhled záleží jak k čemu, ale mě to přijde celkem jako takový hezký, jo, když je to takový rustikální. Máslo nezapomeňte mít fakt v ledničce, musí být hodně vychlazený. Otevřete si víno a už si ho nalejte. Mně tady teda zbylo zlíček na červeném víně a jako červený, tady nepije ani žádná návštěva, tak si prostě z něho jdu dělat domáčku, no. A tu domáčku mám ráda, takže jdeme rovnou ke sporáku. Zapnu si tu pánvičku.
Tak se mě pěkně rozpálí. Pálvičku si nastříkám samozřejmě trošku olejem a půjdu na to tou panenkou. Jo? Jde o to, aby byla ze všech stran dobře opečená. Jako na barvu. Ne? Můžeme si to nastříkat pěkně i takhle, až to budeme otáčet, aby to bylo podstříkané a měli, protože to maso smažíme, to nepotřebujeme, ale ono, když to není nějak podstříkané ani, tak ta barva je jako taková bílá a na ní se jen ty hnědý tečky, protože tam mě to fakt dotýkalo pevně. A já mám radši, když ta barva je vyladěnější. Už je na čase otočit. Já, a vidíte, tady opět ta panenka byla trošku křivá, namrzlá, tady se to dotýkalo víc. A nebyl tam ten olej, a to je to, co jsem měla na mysli, že takhle to stupí. Tak. Já odtočím. Tak. Já to můžu vypnout. A půjdu si teda do té trouby. No, takže teďka já si to dám. Tak já tady ten pekáček, co má tu mřížku. Jo, že dneska ani nebalím do alobalu, což někdy dělám. U jiný druh más, nebo i u té panenky. Záleží na tom, jakým způsobem upravuju, takže dneska takto. Ta moje panenka má teďka v tuto chvíli, přibližně půlka to byla, že jo, tak čtvrtkila, 250 gramů. Takže já si ji dám do té trouby na 10 minut. No, těch 150 stupňů, 10 minut. Může být až 15, jo, samozřejmě záleží od všeho, no, klasicky. Měla jsem mu kus namraženou. Vy můžete být už hodinu vytaženou z ledničky. Já mám v trubě tu šamotovou blesku, která prostě trvá díl, než se rozpálí, jo. Je strašně moc indicí, takže úplně nejjednodušší je v pichové teploměr píchnout, záleží do trouby, jo, pak to maso. Já vám nemůžu říct teploty, protože já jsem trošku to, takže mě stačí prostě klidně kolem 60 stupňů. Jo, i to vepřový, ale prostě tak by se to nemělo, takže tu teplotu, tu hygienickou si najdete. Já tuším, že to je nějakých 67, ale nejsou si tím jistá, jo? Takže prostě dejte si to do trouby a pokud nemáte teploměr, kontrolujte píchnutím, jo? Nebo uvidíte, jaká z toho teče šťáva, nebo omakem. Panenka vlastně jakoby přestane tak pružit. Víc vám neporadím, ten odhad prostě toho na toho čtvrtkila je fakt kolem jako 10-15 minut. Na tu panvičku, na které jsem si restovala tu panenku, tak si přidám tu nakrájenou šalotku. Můžu si přidat samozřejmě trošku másla, uvidím, kolik tam mám toho tuku. Já nechci přijít samozřejmě o ty čípečky z té panenky, protože to škoda. Takže já si najdu máslo a já mám pocit, že každý den otevřu máslo a že druhý den ho nemám, jo? Což asi znamená, že žereme strašně moc másla. No, a fakt nevím, takže otevřu další a trošičku toho másla si tam šoupnu a na malej oheň. Nechci tu šalotku spálit a ani vlastně nemusí být úplně hnědá, spíš chci jenom, aby tak jako mírně se zlátla a vysklovat těla hlavně, jo? V té fázi jsou asi tak teď a do toho upozorňuji, že dělám tu jednu porci, jo? Takže do toho mně přijde deci vína do červeného. Tím se to degladuje hlavně, to znamená, že ty přípečky a všechno se od té páničky jako oddělilo a rozpustilo. Víno tady mám modrýho Portugala a pořád malý oheň a to víno samozřejmě potřeba, aby se trošičku svařilo, asi tak o půlku dejme tomu. Jo, panenka za chvilku bude, ale ta omáčka taky netrvá dlouho, takže jsme časově úplně v pohodě. Jo, teď když už je tam to víno, tak já si to samozřejmě můžu trošku zvýšit. Aby se mi to jako nepřipálí, jako já se mi to rychleji zredukuje. A podám si ten vývar svůj. Tu omáčku nebudeme mít takovou tu výrazně sítě vínovou, mou nejoblíbenější barvu, protože jak říkám, máme takovou tu jako light verzi trošku, takže ani toho vína vlastně na to svaření tam nejde tolik. Když si uvědomíte, že to je klasické Belle Rouge, nebo Belle Rouge, jde vlastně čtvrt litra a svaří se na dvě lžíce, jo? Takže tam to svaření je úplně jako to, takže koncentruje se pak samozřejmě i ta barva, takže to u nás jako nebude. Jo, plus si tam budeme dávat vlastně vývar, takže ono nám to půjde více jako i trošku víc do hněda. Jo, nebo samozřejmě záleží, jaký máte vývar, já mám
ten mám teda koncentrovaný tak, že ten je jak čokoláda. Nemusíte se děsit, že to nebudete mít tak červený. Jo, jakmile to mám už fakt takhle, že se mi to svařilo, tak si tam teda přidám ten svůj vývar. Tady mám 3 kostičky na led. A kdybych dávala tekutej, který pak vlastně ještě trošku svařuju, no, tak bych dala tak 1,5–2 deci. Jo, ale já tady teda, jak říkám, tak já to mám fakt svařený úplně husté, no, takže já vlastně už pak můžu vlastně vypnout tu pánvičku, nechat ten vývar v podstatě, jenom rozpustit, no a už pak můžeme zahušťovat. Chceme to rozpustit, tak nevím, že ochutnám, ale ten vývar, jak já mám hodně svařený, tak i když mě do toho 10-litrového hrnce jde jenom asi půl lžičky soli, protože přece jenom taky ta sůl jakoby koncentruje tu chuť, tak přece jenom, když je pak tak hodně svařený, tak je slaný, jo? Ne přesolený, ale kdyby se naředil vlastně, tak je v pořádku. No a takhle je prostě už posolený, takže musíte počítat s tím, že pokud to máte taky tak, nebo děláte třeba vývar podle mě, tak je vždycky potřeba ochutnat. No, aby nedošlo k tomu, že to bude fakt celý přesolený. Já si vytáhnu tu panenku, protože si ji nechám těch 5 minut odpočívat, než do ní říznu. Jo, tím pádem mám přesně ten čas si dodělat tu omáčku. Jo, vidíte, jak mě to zhoustlo s tím vývarem a vším. Tak já teda ochutnám. Pecka, nepotřebuji nic. No úplně, tím, že tam ještě budu přidat máslo, tak se to ještě jakoby zředí. Ta chuť, tak úplně troši linku. Soli. Rozkrutním to trošku a vyvíjí na bublinky, že to jako vyvařím. A vypnu, protože to máslo se nemůže už jakoby vařit, protože by se oddělil vlastně ten tuk. Jo, ještě mi to potřebujeme zemulgovat, takže máslo musí být studený, omáčka horká, ale nesmí se už pak vařit. Počítejte s tím, že nedělejte ho do zásoby. Pokud toho dáte podávat později, tak si udělejte do této fáze a pak už jenom máslujete a vydáváte, jo, šup šup. Takže kousky másla, vždycky to řeším podle hustoty a konzistence, jo, takže takže teď jsem tady nakladal, dejme tomu 20 gramů. A takhle si to tam šoupnu. No, tady v té panici si to samozřejmě dělá blbě. Byl by lepší na to hlubší taky rendlík. Tím máslem to vlastně zahustíme, protože ono nám to zemulguje, plus ta kyselina z toho vína, ta pomáhá vlastně taky té emulgaci toho másla. A já si myslím, že mě to i asi bude stačit, protože toho mám fakt malinko. A to jsem měla, no, ukladala jsem si tak fakt 20 gramů cca. Myslím si, že už to budeme mít. Ten poslední tupec. A můžeme i servírovat. Já jsem si k tomu tady opekla pár brambor salát, to je jasná záležitost. Tady jsem teda nakrojila tu panenku, takže tu si tam můžu pěkně servírovat. Jo, tady třeba vidíte, že já jsem si tam mohla nechat tak o minutku kratší dobu, že já bych usnesla ještě trošku růžovější. A na to si naliju na trošku té omáčky. Jo, jak jsem říkala, prostě tím, že ji mám fakt jako light, tak nebude mít barvu toho vína, protože ho tam máme jako relativně málo, plus tam máme ten tmavě hnědý vývar, což samozřejmě nám taky určuje tu barvu. Myslím si ale, že o barvu nejde, jde o chuť a ta chuť je prostě opravdu vínová. Jo, je úplně vínovo-máslová, skvělá, úžasná, perfektní bomba, bomba bez vakul. Máme hotovo, viděli jste, že je to fakt rychlovka a já vám přeju dobrou chuť.